Zdravím lidičku, nového videa. Bravo, vezmu. Nám tu, jo, nám spadl z megaboxu, jestli to lidi víte. To měl každý asi megaboxu, tady mám žádný Jumpstart doky tady mám. V megaboxu, máme dneska opening, máme 3 megaboxy, takže si to jdem otevřít. 3 megaboxy, dobré. Opening. Pojď. Ani, bohužel. Pojď. A co to bude, lidičky? Co to bude? Aha, gadgeta na Leona, dobré. Jako nic moc, by to bylo lepší. Na první pokus, co znamená. Ty gadgety na Edgara, mám hodný gadget. No. Nakonec jsem moc spokojený, bylo by to být lidičky lepší, no. A to, co se dá dělat. On mi padl z megaboxu, jak to nejmenuje ty megaboxy, tak mi padl. Legendary mi padl, legendary. To si lidička všimejte, to je můj pes, no určitě jo. Ještě poměrná spravička, můžeme si dát první knok, tak. Tak dáme si fotbal. Tak lidičky a napište mi do komentářů, kolik máte vy pohárku. Kolik vy máte pohárku, já mám bratance, on má 51 000, pokud zná to, má 51 000, má skoro všechny, úplně všechny, on má Codelice, Magma, tak dále, takže... Tak... Aj, ty vole... Pojď, Nito, pojď, Nita. Ultinu. Dobré. Jedem. Ultina. Teď se to úplně hodí. Já se určuju, jo, nebudu bojovat, bo by se nebudu nadumřu, tak. Zabil jsem brejnuka, pojď. Hop. Easy peasy, jak se řekne. Pojď. A vyhráli jsme první hru, lidičky, tak. Pojď, legendary, pojď. Vole. Na foku bude Rico. Můžu napíšet párku, lidičky. Do komentářů mi napíšet, kolik máte vy párku. Já nemám moc, já 40-50, to jsem začal hrát. Já jsem hodně účtu, já jsem na nějaký účet 5000 za tak. A mi měl právě odešli prostě telefony. Já se tak Wi-Fi musíme čekat, bo Wi-Fi naseka, no. Jsem mrtvý. Lidička jsem hodně učkal, jsem nějakým jsem měl 3000, na nějakým 5000, jsem měl Maginu. Wi-Fi naseka, no. Tím jak to tím, tak mi seká Wi-Fi, vždycky mi nesekává teď. Ty vole. Why? Sáš něco můžu, ale jednou jsem zabila, se kam je Wi-Fi. Nám balon, pojď, samo, pojď.
když dám gol, tak mi teď dejte like, jo. Pokud dám gol. A vy vždycky dávajte like, jo, a vy vidíte, dejte mi like. Můžete mi odebírat a like mi dejte, já tam jsem gol. A seka se úplně táhne. Musím na se mi tu seka. Ne. GG. Pojď, poslední gol a vyhráli jsme. Pojď. Dáme. Pojď si nešlapavit, mě asi napavit. Nito. Halo. Já si tam vůnu tu. Dej. Dobré, je to tam. Vyhráli jsme GG, hoši. Pojďte legendary, další Stardo. Furt. Dokola Fuderer. Máme GG, máme 500 kvárků. Ale Messi, koho si mám podle vás vybrat? Napište mi do komentářů, koho si mám vybrat. Tak asi vyberu třeba... nevím, jako tady jsou ty dobré. Vezmu si Rika. Tak GG, máme nového browsera, to je Rico. Evan asi. Na spravičky. Tak, počkej, ještě si tady uděláme Stardo. Poslední opening, takže... Wow! Ledičky, máme tady legendary! Je to tady na první pokus, ledičky! Dávejte lajky a odebírejte mě, je to tady legendary! Mamo, jaj. GG hoši, už 2 gadgety vypadly na Edgara. Nemohou mi třeba padnout Coglius nebo Mac. Nemohou mi padnout. A měl jsem legendary. Dneska jsme si dali velký opening. Tak, lidičky, pro to video to je všechno, moc vám. Lidičky, to je pro vás všechno. Dali jsme si dneska dobrý opening, přiznejte. Tak, moc... Tak lidičky, už tady to video končí, pokud chcete další taky videa, tak mě odebírejte, dávejte like, moc vás mám rád a doženeme tu Petru Žigu, jo, jak jsem řekl, mám vám moc rád, loučíme se, čau.